Zdravíčko, dlouho jsme se neviděli, dlouho jste o mě neslyšeli a je čas to napravit. Právě jsem na cestě do Plzně pro svou kamarádku Lucku, která zrovna fotí reklamu pro plzeňský Prazdroj. Takže jsem zvědavej, v jakém stavu přijde, protože při focení se hodně pije pivo, že jo? Dost možná přijde napitá jak houba, ale nevadí, necháme se překvapit. Nicméně, z Plzně vyrážíme rovnou do Chorvatska, k moři, takže se tentokrát podíváme za teplem a nebudeme mrznout. Takže zůstaňte s námi, těšte se, protože to zase bude dobrodružo, zábava, sranda a tak. Vy to znáte, ne? Čauko. Čau, sorry. Tak co, střízlivá? Jo. Celá jo. Není možný, není možný. Prostě typičtí Češi, jedeme do Chorvatska a máme řízky v chlebu. A ještě ukradený. Jo, ještě ukradený, no. Ach jo. Na benzínce prej. And second will be the penalty, yeah? Yes. Okay. This is a receipt and this is vineta. That's how it's off. Mm-hmm. A penalty is 50 euro, yeah? 150, mister. 150? 300 is normal. Máme za sebou už i hranice se Slovinskem. Ty nedopadly úplně nejlíp. Protože jsem starý sklerotický vůl a samozřejmě jsem si zapomněl koupit dálniční známku. Takže jsem si ji dokoupil tady na hranicích. A s příplatkem 150 eur. Aby to nebylo málo, no, takže... Kdybyste jeli někdy náhodou přes Slovinsko do Chorvatska, nezapomeňte na dálniční známku, pokuta je za 150 Eček, takže tak nějak ve zkratce. No. Dobré ráno, cesta je dlouhá, večer přišla únava, jak na Lucku, tak na mě. Že jsme to zapíchli na benzínce, hodili na tři hoďky záda a příjemně od početí vyrážíme dál. Chybí nám do cíle ještě 166 km, takže si zastavíme na další benzínce, aby jsme si dali kafe, protože bez kávy se s Luckou nedá vůbec pořádně bavit. Takže ji potřebujeme trošku probrat. Tradiční benzínková snídaně. Hot dog a vanilkový latte. Zajímalo, kde jsme, tak je to Chorvatsko a Makarska. Vlevo, tady vedle nás, je nějaký hodně velký kopec. Zatím jsem ještě nekoukal, jak se jmenuje, ale vypadá, že se tam asi půjdeme podívat.
Sice nemáme pohorky, jenom obyčejný tenisky, ale to nevadí. Tady celý den sluníčko, na obloze není ani mráček a nějaká ženská se tady promenáduje normálně v péřový bundě. What the fuck? Proč? Ve dvě. Dobře, tak ve dvě tady, no. A kdyby vás zajímalo, kde jsme teď, tak jsme přijeli lodí z Makarské na ostrov Hvark. Teď jsme se teďkom prošli, koukli, co tady je hezkýho, dali si kafe. A vyrážíme pomalu zpátky na loď, kterou teď poplujeme na pláž. Čeká nás asi hodina cesty na moři, do toho si dáme samozřejmě něco dobrýho k jídlu, co už tady po cestě vařil kuchař. Budeme koukat na delfíny a tak. Následující pasáž bych vám raději s dovolením vysvětlil. Ti dva pánové totiž nejsou opilí, ale loď se docela silně houpe na vlnách. A vzhledem k tomu, že v ruce drží láhev vína, tak to vypadá asi poněkud autenticky. Další zastávkou bude ostrov Brač, na kterém se samozřejmě mimo standardní válení na pláži budeme věnovat taky focení. A to hlavně proto, že Denča je těhotná, do porodu už to nemá daleko a s Honzíkem nemají žádný párový fotky s bříškem na památku. Takže je potřeba to všechno napravit.
celodenní výlet lodí je za námi a je zase na čase se vrátit na naše nádherné ubytování. Vzhledem k tomu, že drtivá většina posádky se královsky vyspala už při cestě a pravděpodobně jim docela slušně i vyhládlo, hodíme nějaký pořádný flák masa na grill. Takový ten pocit, když se večer kouknete z okna, nasajete čerstvý vzduch a říkáte si, proč já vlastně spím někde v interiéru v posteli, když můžu spát venku na čerstvém vzduchu. Tak přesně to jsme si s Ludkou řekli i včera večer a proto dneska spíme pod čirou oblohou. Když jsme se ráno probudili, koukli jsme se z balkónu směrem na moře. Po chvíli koukání na hladinu jsme si všimli nějaké malé vlnky, kterou zjevně vytvářela větší ryba. Samozřejmě jsme všichni byli zvědaví, co to je, a nebyl jednodušší způsob, jak to zjistit, než nastartovat dron a prostě se tam zaletět podívat. Na neštěstí jsme si té ryby nevšimli pouze my, ale také dva místní rybáři, kteří nastartovali loď a rozhodli se, že ji půjdou ulovit. It seems far in the distance. I put it on the altar, though it was mine. I put it on the altar. There's a greater city we have not seen. We're all waiting in the in-between. We're all seeking out. Děkuju, Žán. Rybářům se nakonec rybu nepodařilo chytit. Pro tentokrát jim vyvázla živá, ale s drobným škrábancem na zadní ploutvi. Nicméně, teď si půjdeme na chvilku zaplavat, protože venku je horko a my se opravdu už potřebujeme schladit. A potom, co se trošku schladíme, si samozřejmě dáme něco dobrýho k jídlu a až nám trochu slehne, tak se pojedeme pořádně projet na vodním skútru, který objednal náš kamarád Honza. Malým problémem je to, že se Lucka trochu bojí rychlý jízdy. Ale to vůbec nevadí, protože jsem jí nakecal, že se rychlý jízdy bojím taky a vůbec se nemusí obávat, že bychom po té vodní hladině svištěli nějak závratně rychle. Co holka ale neví, takže se celou dobu těším na to, až vyjedeme ven z přístavu a pořádně vezmu za plynky. Pasito más, bueno pa' gozar. Pasito más, bueno pa' gozar. Pasito más, vamos a bailar. Pasito más.
Další zastávkou na našem chorvatském výletě bude vápencové pohoří Biokovo. Jehož nejvyšším vrcholem je hora Svatý Jure, ležící v nadmořské výšce 1762 metrů nad mořem. Protože Denča je těhotná, zvolili jsme pro cestu nahoru na místo pěší túry dopravu autem a motorkou. Prostě větší a těžší má přednost, bez debat. Takže couvejte, já potřebuju projet. Náhodou někdo z vás trpí strachem z výšek, pak bych určitě doporučil navštívit vyhlídku Skywalk Biokovo. Její podlaha je zcela prosklená, takže vidíte až na dno té propasti, která se nachází několik set metrů pod vámi. A dost možná ten strach bude mnohem intenzivnější, pokud vedle vás bude stát zrovna nějaký pitomec, který s děsivým skákáním bude zkoušet toušku skla. Nazdar. Uličníku. Na pohoří Biokovo, mimo nádherných vyhlídek na krajinu a moře, najdete taky spoustu volně pobíhajících ovcí a koní. A není vždy úplně snadné je zrovna dostat z cesty tak, abyste mohli volně projet autem nebo motorkou. Běž. Odchod. Pokračujem. Iž pozor na to. Ale není třeba se jich bát. Jsou docela přátelští, akorát rádi slintaj na auta. A pokud se vám náhodou podaří potkat opravdu velkýho býka, tak prostě jen zastavte a počkejte, než svým líným tempem obejde vaše auto a zmizí ve zpětným zrcátku. Když parkujete auto u moře a potkáte stádo koní, tak na tom autě bude asi dost zaschlý mořský soli a skončí to tak, že vám koně oblížou celý auto.
Dobrý ráno vám přeji. Počasí stejně jako včera. Sluníčko, lehký vítr, zhruba 26 stupňů. Dneska máme bohužel poslední den, takže je potřeba pobalit všechnu bagáž, naházet to do kufru, do auta a vyrážíme směr Plitvická jezera. Pro ty, co jste tam ještě nebyli a vůbec netušíte, o co jde, tak jsou to takové nádherné modré jezera a jako taková maličká zajímavost je třeba to, že se tam natáčel jeden díl filmu Vinnetu a myslím, že to byl Poklad na Stříbrném jezeře, nebo tak nějak se to jmenovalo, tuším. Tentokrát to nevyšlo, ale příště tu užovku určitě chytím, teda alespoň doufám. Jo, a nebyla to užovka obojková, ale užovka hladká. Pohlídá děcko, nebo ne? Ne, Lásku, nebojte, nikde říkat, prosím tě. Pravděpodobně asi nechápete, co se teď zrovna děje, ale před chvílí si Milan s Anetkou dali romantický polibek, při kterém Anetka natolik zaklonila hlavu, až z ní spadly brejle a spadly přímo do vody. Takže se teď pokusí ty brejle z vody vylovit, protože nepatřili zrovna k nejlevnějším. Vedlipka v Plitvicích, ano. Tož to mohlo být větší akce. Dobrý ráno. Jsi vyspaná? Jo. No, protože se s ní nedá bavit po ránu, co si budem povídat. Já potřebuju kafe. No a teď mám vycucat z prstu tady, nebo kde ho mám teď asi vzít? Nemáme tady kafe. Mám tady Fantu, jestli chceš. Tak nebudu mluvit, no. A možná taky nebude na škodu. Tak jsem se právě dozvěděl, že mi v autě chybí skříň. A kávovar. Asi kávovar tady chybí prej. Jsem rád, že tady nechybí záchod, sprcha, kuchyň a podobně vybavení, ty vole. No protože se nám nechtělo domů, tak jsme se rozhodli, že se ještě stavíme tady
do rakouského města Hallstatt. Vůbec netuším, co tady budeme dělat. Zatím se procházíme a vymýšlíme plán. Já jsem chvilku přemýšlel, že vám to prostě neřeknu, že to budu držet jako tajemství, ale já to nevydržím, takže vám to řeknu. Jdeme na takovou vyhlídku tady nahoru, nad městečko Hallstatt nebo vesničku, kde se tam zhruba hodinu pěšky do příkrýho kopce. Samozřejmě tam jede i lanovka, tam, že my jsme vždycky prachy utratili u moře. Žádný nemáme, nádrží taky rezerva, takže musíme pěšky, no.